Takže čest lidi, vítejte u Minecrafta LSP. Neobvykle na Minecraft. Ano. Ne, Minecraft. Jsem tady s Batmanem. 6. No, dobrý, pozdravil, aspoň něco. Jak můžete vidět vlevo dole chat, jsme na serveru. Hodně chtěným serveru. A jestli si říkáte, že že začínáme od začátku a máme tolik surek, tak jsme šli. Našli jsme bedny, jsme to někomu čarovali, že? Kam jsi zmizel, ty čašku? Jsi šprdel. Já jsem kde jsme... Kde ty vole? Aha, takže fail začínáme. Vytěž dřevo nějaký. A my jsme vlastně načarovali dřevo. To je dobrý. Jsme nemusíme... Co ty vole? Hezky. Já mám... Ty vole, tak dívejte lidi. Našli jsme vůli, jo, to jsme zabili, jsem dostal XP. Máme tohle. Ty, tolik dřeva tam bylo. Tak melon seeds, pumpkin seeds, tyjo, ej, tak to je brutální lidičky, jadík. Ty vole, ej, tak nějaký blbec si to tam dal, my jsme mu to vyčarovali, neměl tam desku. Nic, tak začínáme od začátku, máš nějaký surky? No tak to máš smůlu teda. Ano, prosím tě, nebreč, to se utěší. No, takže, no, nevím. Jakou sekeru? Žádnou nemám. Ani pec nemám. Hej lidi, nebudete to psát, je vám to jasný? Nic neslyšel jsi? Čo? Ale našel jsem nějakou opuštěnou vrstvu. No, nekecej. Mám crafting, jestli jde. A ty vole lagy, o. Hej, asi budou zase nějaký velký lagy a zase to budu na začát. Hej, tak si rozdělíme úkoly. Ty budeš čorovat a tady sežeru nějakou sušenku. Teda sušenku tady u mě doma, tyčinku. Kurva, tady je díra. Tady je díra. Pojď, uděláme si nějaký barák. Uděláme si nějaký barák. Tak počkej, tak to nemusím čorovat. Čortu, čoruj. Já tady žeru tyčinku, ty čoruj. Tak ty sekiru, ne? Nemám sekiru. No říkal, normálně nám říkal, že někdy normálně vypršijou sekiry, dřevěný. Hele, torč! Další torč! Máme jednu redstone torch a vidíte, jsme našli prostě jen tak redstone torch a normálně, hele, tady někdo má barák. Jestli bude za... Hezký. Hej, pojď na ten barák, zkusme ho vyčarovat, tady nebude reska. Hezký, ne. Ups, kurva. Oh, sorry. Hezky, hej, to musí jít vyčarovat, musí to jít. Jo, jde to! Má tam sušenky, já tady načaruju ty. Hej, jestli nás uvidí v tom videu, budete pěkný malér. Hej, má tady železný krumpáče. Hoho, hoho, hoho. Já jsem zlý. A on se můžu vzít na eventu. Pojď si vzít to. Meč železnej. My můžeme chodit tady do těch. Kde si... Tady můžeme chodit do beden. Styky, ty si vemu. To si vemu... No, to už má... Mám pár krumpáčů, který jsem tam našel. Co to je? Ale ne, tam vzadu, tady jsou železní meče. Se kouknu nahoru, jestli tam nemá dia. Tady je hovno. Jo. Teda kamenný. Sorry. Tvůj problém. Já jdu čarovat tohle. Aha, tam jsou věci. O nic, jdeme dál, načarovali jsme tady co... ještě ty torče. Načaruj to zevnitř ty torče. Čarka, my jsme cigáni. Jsme pěkní cigoši. Što? Hej, jako lidi, my nejsme cigáni, jsme normální lidi. Nic proti cigánům, jako, nezbyte mě. Prosím. Tak jsem se brkl, neslyšel jsi to, že? Doufám. Pojď, Batman, musíme si postavit dům. Nějaký dům.
Juhu. Ho. Doufám, že to nebyl barák samotného. Pumbalíny. Týpka. Hej, týpka, jo. Běž, počkej, tam může být Dia. Oni. Není Ria. Dia to není. To není Dia, to... Hele, čorni tohle. Já mám plný steak. Steak. Hej, fušenku. Kurva. Au. Povím, já něco. Hej, tady je celkem pláně na 509. Ne, tady nebudu dělat barák. Tady je to moc hnusný. Půjdem dál. No ne, nemyslete si, jako to jsme postavili ty baráky my a my jsme tam... Jo, no a my jsme tam dali ty surky a jsme všechny vyčarovali. Doufám, že to týpek nezjistí. Doufám, že se na tohle nebude dívat na tohle video. Ale co, neměl to zareskovaný. Ale typu, my tě máme rádi, jo. Jo no. Máme taky rádi Viliuse, nemáme Alikvana rádi. Jo. Kurva, ty ho máš rád? Nevím, ale já přátelsky, jo. Pojď ty vole, hej lepko. Mně vypadlo jabko. Hele, tady má glowstone. Hej, tady je hrad nějaký. Hrad, který jde čorovat. Můžem čorovat hrad. Opí. Já jsem myslel, že jsme nějak v době, kdy jsou normální lidi. Hele, neber to tak. Hele, Jako, nemusíte určitě nic napsat, jo, do komentů, vy jste blbí, vy jste tady to udělali, my vás nemáme rádi, no. Naše první... jo, nepište to na mě, na Batmana můžete. Já jsem totiž svatoušek, hele, prostě to. Mám sušenky. Skeleton, on je zabije, zabij ho za mě. Dostaneš dia. Já se který nemám. Ale dostaneš. Ty svině, do toho svině. A všechny expy jsou mý. Haha. Poše, zabijem Poše, dáme Poše. Poše půjde mrtvé. Poše, Pašiku, malé, Pašiku. Svině, kam jdeš? A ty svině, to je svině. Už mě to nebaví, půjdu se naplákat, ne, kecam. Jdem na pasata, mám první level, haha. Já 4 už. A já si to zakončíme, ne, tenhle díl. Protože já ještě nemám ty prava, abych to mohl 20 minut. Pojďem. No nevím, takže jako... Ještě ne, ty vole, debil. Hele, kolik je to času, co jsme natáčeli? Ty se neptej. 10 minut? No, tak nějak to bude, protože 7 minut jsme volali předtím, protože on to nemohl, ten debil nemohl říct ani pozdrav, ty vole. Hele, pozdrav, kurva, vymrdaní debilové, to není pozdrav? Ty vole. Já se s tím nebudu hádat. Jasně.